Dobrý den, já jsem Šedron a vítejte u 6. epizody ze série Agrarian Skies. V poslední epizodě jsme tady pracovali na celkem zajímavých věcech. Já jsem tady teda půl epizody si zkoušel vyrobit tady ten stroj, pak jsem zjistil, že potřebuje energie, ale to snad nebude problém pro ně získat energie, i jsem slyšel, že tam je ještě Oak, teda Sif, která je automatizovaná, tak to bude taky zajímavé se na to podívat, ale taky jsem tady teda ještě stavil pár věcí, taky jsme tady dělali teda na materiálech, který se tady dají získat pomocí tadyto z toho barelu. A tak jsem tady teda udělal takovouhle menší chajdu na teda získávání hlíny, protože v podstatě těma železnýma nůžkama, kterýma jsem tady vždycky stříhal strom, tak v podstatě jsem měl hromadu materiálu. Dokonce jsem začal teda kompostovat i přebytečné saplinky z tady té farmy, protože těch je taky celkem dost, takže to všechno sem házím. A mám teď 41 hlíny, takže to bych ještě chtěl přesít a kouknout se v podstatě, co z toho můžeme dostat, protože mě tam zajímají takové dvě věci, které by mohly být hodně užitečné. A potom jsem tady teda teď získal trochu písku, protože ten budu taky chtít přepíct a ještě pár questů bych chtěl teď do vody zdat, protože tam máme ještě nějaký resty, jeden z nich je teda tady ten Skystone, který jsem si sem položil, a jeden z nich jsou tady ty Mostovny, který se mě tady zatím vyrobili, a to by teda mělo být to, co budu potřebovat. Tady toho teda budeme potřebovat ještě udělat Bolo of Moss, tak, a to mě teda nechá tři kompletní questy. Jeden máme tady, zvedneme hodinu, a jak když už jsem rovnou tady toho questu, tak já bych možná zkusil, jestli a na tohle potřebuji Tinker's Table, jestli tady ten nástroj se bude opravovat, to je tady ten. A když ho necháme takhle v tom stroji, jo, ono to na něj nejde, protože to nemá mod, jo, jasný, ok. Ale na tady tento hodit můžu. Jo, chápu. Takže já asi budu muset nejdřív udělat trochu skillů, než v podstatě tady to dostane tu mezeru na ty modifiery, protože v tady té mapě v podstatě, jak na to máte ten, ty XP, tak se to nezíská. Bere to i za listy, 336, ne, nebere, ok, tak jenom za dřevo. Tak já si tady teď pokládám trochu stromů, nebo spíš asi surovýho dřeva, protože to bude mnohem rychlejší, anebo tady chvíli budu dělat práci za tady tu farmu, abych to na to dostal, a potom bych docela chtěl vyzkoušet, jestli to bude fungovat i s tím modifierem. A 165 a 166, paráda, tak jo. Bych na to měl být teda schopný vejít ten modifier. Ono si to dokonce dalo, ok. Tak to mi šetří teda Ball of Moss, paráda. Tak a to teda můžu hodit zpátky, a docela by mě zajímalo, jestli se to časem třeba opraví samo. Teď to mám 71, 70 a pravděpodobně to bude ještě taky těžit, protože to by teda potom bylo mnohem užitečnější, kdyby se to takhle opravovalo i v tom stroji, ale mám takový pocit, že to musí být v inventáři. No, nechám to tam, uvidíme. Každopádně další questy, na kterých jsem se teda chtěl podívat, tak jeden je tady v Storage Wars, protože jsem teď vyráběl v podstatě barel poslední epizodu, takže za to dostanu takhle krásný epizodu, teda za to krásně takhle dostanu upgrade, a teď ještě můžu vyrobit tady Storage Upgrade, na to je potřeba pistony, pokud se nepletu, tady na to na builder mám takový pocit, že je potřeba ještě dalších věcí. A pěkná storage, ok, to vypadá celkem zajímavě. Každopádně na tohle asi se podívám trochu později, ale ještě třetí quest, který jsem tady dělal, 8%, koukám, že se dokonce splnilo, tak je tady Sky High. Ok, tak už mám dva Sky Stony, superový, tak jo. Tady zatím nechám v čestě, tak a teď bych se teda, ještě možná tady to tady nechám, tak a teď bych se teda chtěl podívat zpátky do tady té řady. A tady, co mě bude zejména teď zajímat asi nejvíc, tak je tady to mycelium, který v podstatě se získává pomocí enchant spores, v podstatě plácnete to na hlínu a máte mycelium. A to se teda získává z tady toho písku, a to je přesně ten důvod, proč mám teď kolem stovky v inventáři, že bych to tady teď chtěl prosít, a uvidíme, jestli to z toho padne. Aha, teď jsem viděl něco, co mi přibylo do inventáře. Jo, přesně jsem chtěl vidět. OK, Enchant Spores, paráda. Takže to máme, dokonce dostaneme ještě druhý. Tak, a to bych měl být schopný takhle třeba dát k nějakému barelu. Tady to můžeme asi skopat, to myslím, že teď asi chvílku taky potřebovat nebudu. Teď mám dva moc bowly, takže
To je v pořádku. A ještě z tady toho jsem dostal dalších 7 mosů. Stonu. Tak a tady zruším dva tady ty barely. A tady ten asi posuneme trochu dál. Někam sem. Jo, to bude asi nejlepší. Tak a já bych měl být schopný teda na tady to, takhle zase jít jeden ten Ancient Spores, dostal z toho Mycelium. A když si vezmu jedna, která tady konvičku, a jednak ještě jednu věc od toho paket vody, tak bych měl být schopný teď kon jednak tady to rozšířit, jo? No jo, no jo. Paráda, to vůbec netrvalo dlouho, tak. A jednak tady do toho takhle šoupnou vodu. Čím víc teda jako toho mycelia, tak tím rychleji se to bude šířit, takže když takhle mám v podstatě 9 kousků kolem toho, myslím, že to je maximum. Tak a takhle dostanu Witch Water. A tam má celkem zajímavé schopnosti. Jedna z nich je to, že já do toho můžu dát, ne, tohle ne, ale písek. Jo, písek a dostal Soul Sand. A Soul Sand, já můžu teďko takhle přesít a mám možnost teda dostat nedrvarty a taky koukám nějaký kvarce. Takže já asi teďko, co budu dělat, tak je, že nejspíše, že jsme to mohli přesunout sem, i když já nemám Silk Touch, takže no, možná, že bych spíš se mohl dát nějaký třeba 3 barely, aby se to tady procesovalo. A já tady teď se budu snažit získat netrvárty. OK, já jsem jen tak lehce nakouknul do svého questbooku a zjistil jsem teda, že to po mně ještě bude chtít tady tu Witch Water, kterou já teď tady takhle dělám v podstatě. A to mě krásně na jedno Mycelium. A koukám, že to po mně bude chtít i enderpearly, takže to rovnou taky odevzdáme. A koukám, že to po mně bude chtít sousel, který jsem tady teď taky celkem v podstatě vyráběl. A přesít asi tady tu Gastýru a tady Sifting Grass, to po mně bude chtít Tiger Wood Sapling. OK, to je v pořádku, já jsem stejně měl v plánu teda prosiftit dirt, ale doufejme, že to z toho padne, když to takhle vypadá. Pravděpodobně potom ještě budu muset udělat nějakou zahradku, ale rozhodně k čemu jsem se teď chtěl dostat, tak to by byly tady ty Blazeové, v podstatě tady ta Angry Doll a kvůli tomu jsem tady teď můžeme vrátit zpátky. A kvůli tomu jsem tady teda dělal tady ten soused a teď když ho mám trochu víc, tak snad budeme mít lepší pravděpodobnost, že se tady tohoto vypadne. Tak jo, statisticky za to by z těch 20 kousků, já jich mám 24, by mělo vypadnout minimálně jeden nedrvart. Gastýra vypadla, to je superový. No, poslední kousek. Jo, a statisticky za to mě to nevypadlo. Ani když v podstatě jsem přesíval těch prvních 48 písků, co mi ještě zbylo, tak v podstatě z toho tady mám hromadu nether kvarců. No, to je, není úplně nejlepší, ale každopádně máme teď Gastýru, takže z toho taky splněný quest, takže tady to se krásně teď plní. A pořád ještě by mě teda zajímala ta Angry Doll, že ještě asi na tady chvíli namlátím nějaký cobblestone, dám z něj písek, ten potom z ním na Soul Sand a zkusím, jestli nebudu mít štěstí náhodou s dalšíma 24 kouskama. OK, tak jo, tak dalších zhruba 8 tady Soul Sandu teďka mě dalo nedrovat, takže superový. Tak, mám ještě hromadu nedrkovarců, že to můžu použít, když budu potřebovat. Tak, a já jsem teda přesunul tady tu zahrádku, tady jsem, teda tady tu mycelium pole. A když už toho tady mám, pravděpodobně sem dám ještě další políčko a to bude s tady těma nedrvártama, protože rozhodně bych teď tady to nechtěl využít do nějakého receptu. Můžu to položit? No nic, každopádně teda asi rovnou tady ten nedrvart zužitku, aspoň do toho questu, třeba nám to časem řekne nějaký lepší způsob, jak ho získat. A rozhodně teď je celkem překvapivý pro mě, ale doufujeme, že to snad nebude zase takový velký problém do budoucnosti. Třeba potom udělám nějakou farmu na tady ten sousend a teď rozhodně Angry Doll. Tak a tady si půjčím jeden bucket lávy a rovnou tam asi šoupnu další kobestou, aby se předělával. Krásně tady dva buckety skoro ve všem, takže to je superový. Tak a tady to teda já mám možnost šoupnout tady do toho z tom barelu, ale ten nenecháme takhle venku, s tím tady zajdu takhle dolů. OK, přímo sem. Tak a tady začarujeme blaze.
Takže to šoupnu do toho, ono se to začne teda vyvolávat, je tam zase progress bar, který ukazuje majle 12%, že to je celkem pomalý, ale v podstatě má to ještě nějaký party efekty a já bych asi si měl kouknout, jestli nějakou dobrou zbraň, matok bude dobrý, kladivo a radši pošetřím, že potom umlátíme matokem, tak a já se, OK, já se zatím podívám na tohle, dnes máme hotový, superový, takže to je spousta dalších věcí teďko hotových a já teďko mě v podstatě zbývají jenom takové questy, které ode mě budou vyžadovat spoustu materiálů, hlavně železa, redstone a takový, a proto v podstatě bych se teďko asi chtěl tady od té první řady trochu oddálit a chtěl bych taky postavit v podstatě druhý patro, tady tomu mému ostrůvku a pojď Blazy. Kam šel, kam šel? Kde je? Je ve zdi? Halo? Blaze? Quest Gate System? Kde je Blaze? Neviděl z Blaze? Že jste nespavnul kvůli té točce? Zajímavý. Nebo že by se nespavnul kvůli tomu, že měl málo místa? No, každopádně, já mám Blazerod, já mám hotový quest, takže doufejme, že se tady časem, že se spavnul pod ostrovem. To by mě celkem zajímalo. Nemá tady ta mapa nějaký systém na detekci mobů, show mobs, to je zapnutý, OK. Na mapě ho nevidím, takže předpokládám, že se nespavnu. No, o problém míň, takže paráda. Sice jsem mohl mít nějaký materiály, a teďkon já bych se chtěl podívat na výstavbu druhého patra. Já jsem si na to tady teda připravil nějaký stony, který teďkon asi přeměníme ještě dál na tady ty stone slaby, který já budu používat na to, abych to v podstatě postavil. Mám tady ještě nějaký podpůrný materiál, cobblestone, zbytek materiálu asi tady zatím někde nechám v česce, pravděpodobně v baráku. A chtěl bych se kouknout taky na jednu věc, kterou jsem tady viděl. Jo, tady bude asi nejlepší. Ještě jsem taky neprosil tu hlínu, to taky mám v plánu. Ale tady to asi bude přednější. Tak a ještě jsem taky se chtěl podívat na jednu věc, kterou jsem tady viděl po proudu. Okay, vidíme kladiva. Jo. A to teda, já možná, když se podívám, no spíš tady skočíme do proudu a bude to asi jasný. A tebe odkopat, tebe odkopat, tebe odkopat, tebe odkopat, tebe odkopat, tak. A tebe odkopat. OK, a to je teda nějaká věc, kterou jsem tady viděl. Vypadá to jako bedrock, což je takhle v podstatě pod mým barákem. No vážně, žádný Blaze. OK, a docela mě zajímalo, co tady najdu. Vypadá to jenom na bedrock a to je v pohodě. OK. Jo, jenom bedrock. OK, tak jo, to je v pořádku. Takže v podstatě žádný tajemství tady schovaný. A teď, já do čeho bych se asi chtěl pustit, tak je, že bych udělal, dejme tomu, 10 bloků mezeru mezi tady tím a prvním patrem. A tady ten blok, na který teď já budu dávat bloky, jak asi je 2 bloky pod, takže 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A na tady tom patře já bych udělal další patro. Ještě možná jeden blok. Trochu tady rozsekáme tu vodu. Z bezpečnostních důvodů nechce se mi někam spadnout do vodu. A nadechnout se. Výborný. Tak, takhle. A teď na tohle já můžu dávat stone slaby. Já je budu dávat teda takhle. A sice je to trochu, tady to můžeme zase zničit a silný proud. Jo, takhle. Já to teda takhle asi teď trochu opravím zase ten proud. A já to teda budu dávat takhle tím vrchem nahoru v podstatě. Mohl bych teda to bylo půl blok dolů nebo půl blok nahoru, aby se tady nic nespawnovalo, ale mně to přijde potom lepší v podstatě, když sem dáváte potom věci, jak to není takový divný, nemusíte dávat půl bloky v podstatě dál, nemusíte dávat nějaký světla do vzduchu, takové věci v podstatě. Takže to takhle radši udělám takhle a potom to osvítím. Cvaknu v sedmičku, že tady se teď může něco spavnout, takže by asi nejlepší pro mě teď si dojít pro nějaký světla a začít tady pokládat tady tu plochu. Tak opatrně. OK, 7, 2, OK, tak jo. Tak to bychom teda. Já jsem tady teď položil takový ty hranice v podstatě, abych měl stejný kruh, jako mám tady v opatru, veš. Tak v podstatě jsem tady teď udělal z těch half slibů
právě tady ten kruh, který vypadá zatím v pohodě a vypadá to, že já budu mít snad, doufejme, dostatek slabů na to, abych to tady teď dokázal vyplnit, jestli nějak určitě cobblestone zase můžu vyrobit na tom generátor, takže to snad nebude žádný problém, takže se teď tady pustím do pokládání a zkusím tady vytvořit další patro. OK, jak jsem to trochu neodhadl, tak toho cobblestone přepečeného bude potřeba trochu víc, takže já asi teď na chvíli zabiju čas tím v podstatě, že se tady prosiju trávu a budu doufat, že mi vypadne něco pěkného, jako třeba tráva. Jo, to myslím, že v podstatě to co jsem chtěl. Tak doufejme, že to snad nebude problematický jako nedrvarty a že to tady budu snad moc v pohodě teď zasadit a mě teda ušetří spoustu práce, protože já v podstatě teď mám spawny na některé zvířata, ale když tady zasadím tady tu trávu tím způsobem, tak by to mělo být schopný mě v podstatě, a mimochodem mám takový pocit, že když to budu kropit chvíli, tak v podstatě na tom vyraši nějaký plodiny, jsme možná mohli zkusit, jestli z toho náhodou něco nedostane. Já mám takový pocit, že dokonce i když na to pravým kliknu matokem, jo, tak mě to, aha, jo, protože, jasný, jo, pořád v dosahu, ok, a zkusíme potáhnout, podupej to, jo, tady to taky, zkusíme tu trávu dotáhnout trochu dál, protože já mám takový pocit, že když pomatokujete, dokáže vylít takhle jeden blok, jo, určitě, když takhle pomatokujete trávu, pořád v dosahu, OK, tak tomu asi nebylo matokem, ale nejspíš normální hou. Jo, ale v podstatě z toho by měly být možný dostat další materiály, který takhle strávy můžete dostat, nebo když v podstatě vygenerujete normální svět a nemáte void svět, tak v podstatě tím způsobem je možný dostat nějaký další materiály, jako je třeba, je růžička, OK. To mi stačí, jo, ale rozhodně by tam teda spawn z Havrescraftu měly být další plodiny, které potom se dají v zahraničení uplatnit, s kterými se potom dají vymutovat nějaký další plodiny, které v podstatě jsou ještě superovější než ty, které jste měli doposad a takové další věci. Já se teď pustím do prosívání a zkusím, jestli náhodou nenajdu materiál, který mě celkem zajímá, což jsou sugarcany. Tak jo, nová čestka, materiály z přesívání hlíny, jo. A dostal jsem teda pár druhů stromů, tady to je myslím, že oak, aspoň, jo, určitě oak, tady to je akácie, v podstatě hromada stonů, další grass seedy, seed a carrot seed. Takže takový základní materiály, mimochodem je toho tam ještě potom trochu víc, a mě by teda asi nejvíc zajímaly ty sugarcane, jak jsem říkal, takže ještě určitě zkusím potom něco dopřesít, ale takhle materiály myslím, že celkem dobrý, ty karoty se určitě budou, myslím, že možná víc hodit, než tady ten salát, který tady mám. Thank you.
Tak jo, takže celá plocha teďkon, tady druhý patro udělaný krásně. Tady to mimochodem bude technická zóna, takže sem potom přesunu všechny stroje a začnu tady teda budovat nějakou takovouhle zónu. A pravděpodobně ještě potom udělám druhý patro tady pro to patro. Nejspíše ze dřeva, abych tam neviděl takovýhle v podstatě ty spodní části a aby to tady vypadalo co nejlíp. Takže myslím, že by mohlo být taky všechno pro tady tu epizodu, takže děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.